já jsem Timon a tohle jsou vaše televizní noviny, takže se usaďte na vaše prašivý pohovky a já vám řeknu veškeré novinky ze světa, z domova, ze sportu, z počasí. První zpráva je ze světa. Včera odpoledne přistálo ruské plavidlo Septun C-70 na povrchu slunce. Oba dva kosmonauté, Všeholod Lopaťuk a Sergej Stokurev, se těší dobrému zdraví. Ale na otázku redaktora týdeníku Dnes, jak se mohli vypořádat s tak vysokými teplotami, odpověděli jednoduše. Cituji, přistáli jsme v noci. Další zpráva je z Francie. Francouzská slepá spisovatelka před několika dny dokončila své celoživotní dílo. Jedná se o třídílný román, pojednávající o lásce mezi člověkem a autem. Smutné ale je, že již v polovině prvního dílu dopsal propiska. Ale teď už z domova. Z domova máme menší reportáž o tom, jak společnost Bohemia Chips okrádá své milovníky. Podívejme se do jedné české domácnosti, kde máme našeho reportéra Machyho. Machy, předávám ti slovo. Já tě zdravím, Timone. A jak už jsi říkal, já se právě nacházím v jedné obyčejné české domácnosti, kde bydlí pan Matěj Davids. Pan Matěj Davids má strašně rád pytlíky vzduchu od společnosti Bohemia Chips, jako každý jiný, a je taky zbožňuju. A no, pane Matěj, pojďte nám k tomu něco říct víc. A tak nestýďte se. Pojďte. Moment. Já se omlouvám, já jako nechci být moc v televizi, ale tady to vidíte sami, jo. Já si dennodenně si kupuju pytlíky od Bohemia Chips, většinou jako s vůní moravské slaniny, protože jich mám fakt rád. A koupil jsem si pytlík z vzduchu, jo. A našel jsem tam tohle, jako vzduch tam není skoro žádný, no jako něco, jo, ale tak půlka pytlíku je z těch sraček, jo, takže já nevím, co bych vám k tomu řekl, prostě šel jsem to vrátit, že bych chtěl jako peníze zpátky nebo vyměnit to a oni že ne, že to vůbec nedělá, ještě se mi vysmáli. Takže já bych vás chtěl všechny jako upozornit, dejte si na to pozor. Naschle. Pan Matěj je trošku stydlý, že? Takže sami jste to slyšeli, takže při koupi si zkontrolujte váš nákup, abyste nedopadli jako pan Matěj. Já vám děkuji, nashledanou. Kokoty. Uj! Takže viděli jste reportáž sami, udělejte si o tom obrázek, jaký chcete. Další zpráva je taky z domova. Neskutečná policejní honička se stala v Moravsko-Třebovských ulicích v noci ze 12. na 13. květen. Opilý mladík ujížděl policii více než přes hodinu. Po zadržení odmítl dechovou zkoušku, takže byl vyslán na krevní vzorek, ve kterém lékaři našli zbytky krve. Další zpráva je taky docela smutná. Již zadržený pachatel otrávil miliony korun, které daroval charitě. Prozatím zemřelo 20 poslanců, 4 starostové a 1 ministr. To máme z hlavních zpráv všechno. Teď si dáme malou pauzu a po krátké reklamě bude sport a počasí. Ať už jste strávili minulou noc jakkoliv, pocit svěžesti ze sprchování vám stoupne rovnou do hlavy. Jdeme na to! Jo! Vítejte zpátky. Tady je váš slibovaný sport. Minulý týden se odehrál nezvyklé mistrovství v závodění ponorek. Naše televize byla u toho a pořídila krásné fotografie. Podívejte se na ně sami. Počasí. Zítra bude převážně světelno, ale k pozdním večerním hodinám se začne stmívat, takže baterky sebou. To je ode mě vše a já vám přeji hezký zbytek večera a těším se na další vysílání. Nashledanou.